Čau, dámy a páni, dneska budu reagovat na vtipná videa. Jdem na to. Pustíme si učí sloužičku. Pusťte se smát. Okay. Tohle nejsmíhem, co to bolet. Neměl dobrou náladu. To byl úplný kripl. Co vidíte, každý den tančí psa na ulici. Pán na straně kočka, která prodává kokain v nějakých videohrách. A právě se už dělá. Mě to říct? Batman! Batman! Je to Batman. Co čekáte? Party! Chci ty oříšky zpátky. On se jenom přestěhoval ten brumbál. Právě jsem skopal Batmana, tak jsem mu řekl, myslel jsem, že budeš lepší Batmane, ale ukázalo se, že to je pěška. Tak Batman je pěška. To tě asi to zajímalo úplně, že se směl. Prodávám na skateu placáka, když má kafe, ten demon. A nemá chrániče. Ne, to je ne. Tebo je tučňák, že hodné. Ty vole, ale to je demon třikrát. A když máš 60 kilo, zase myslím, že se to propadne. Má prostě hlad. Chudák pejsek, ten si to nezasloužil. Napište to v komentáru, jestli to zasloužil nebo ne. Ten mimo nic si to zasloužil. Neč, tak ty jedna krávo. Já vím, že je to trochu drzý to video, ale co se rovně lidi. Tak ten pes měl hnusný den. Je to mě nehavlý. Nevím, tak bude tady, že se to zastroužil. A já vám dám srdíčko. Tak to muselo bolet. Muselo bolet. To je prostě kripl, který to zabíhal. Co se nám kurva stalo? Ta matka musí být hodně naštvaná. Yeah! Wow.
chtěl si zaskákat parkour. Vot, tady jo. Naučila si tady, co? Teď těch křelů mimochodem takový pičujený nevzá na těch čoků. Multifunkční vanišci pod... Ne, vani, to právě, mám reklamu. Vani se mi prodali s prádem. Stačí si... Nevadí, že mám reklamu. Vždyť vrání si na jednu oměrku vaniš. Zabráníte tak nechtěnému opadení. No se to nebojilo! A odstraníte skvrny. Tři problémy, jeden vaniš. Tři problémy tomu. Tak jdeme na další, dáme páně. A jo. To není dobrá kovka, to válí tam. Ty vole. What the fuck? Oh, get out the way. Okay, Ted. I have to cut off the first one. Is it? Yeah, I lost. That was a strange one. No, bitch, stop. No. That was a close one. Pokud na slupce, já beko. A to je takový domen, že přehlí na popelnici. To je o kočka, jsou v téhle době inteligentní, tak, okej. A lízátko. Ježiš, kusto, prdá mě na scénu. Kočka se nasrala, dala facku. Pásovi právě utíká zpěsile, rychle, protože nechce, aby ho zabil, aby se do něho sedli děti. To nevěřitelné. A Tomíček nám tady ho dobíhá. A dobíhá, skoro. Aha, tam byl pes. Teď to rekata. Tyjo, má vůbec řešení na motorku, co říkám. A co tam mělo asi brusla, co já vím. Kdo chce přeskočit po pelnice, já si že to ní spadne. Vlta, pá. Ow. Ty máš žádla maženců. No, mám ještě raz na to. Jo! Mám rád blázně. Co jsem se přichopat? Ok, rozjela se nová kapela!
slepičí kapela. Ne, houba kapela. Ty vole, máme už všechny lidi, jo, za... Šova krade, ta šova krade kočku, ok. Tak vidíte každý den. A to je všechno. Jedám mají důle všechno, jedám za minu dvě reakce. Povídám. Čau. Čau.